Mariana Gajdoše. A ty tři stroje vepředu, ty jsou naprosto nabroušené z Brusunové stroje. Lojza Heller s ním jezdí zhruba jednou až jednu sezónu, možná druhou s tou Fiestou. Druhá sezóna, Stančevský, o tom nemáme tolik informací, no a Mára Jora, to už víme, to je z Brusunový stroj Mitsubishi, který dneska konečně pořádně funguje. Heartbeat máme. Let's get ready to rumble! Stančevský, Heller, Jora, Gajdoš, Marek. Startoval taky Marian Gajdoš. Vůz se odlepil na Marek Jura. Je to Lukáš Marek z poslední pozice. Gajdoš to tam ještě pouští na poslední chvíli pod Jouru. Oba dva teď budou bojovat a Lukáš Marek to zbořil Jouru. A Gajdoš stále bojuje. Takže velké rozestupy v tomto finále, můžeme se těchat, ale